Ahoj všichni, tady Ota Fousek a v dnešním videu vám řeknu, proč zaměřování se na základní věci je mnohem víc důležitější, než zaměřování se na pokročilé strategie, pokročilé taktiky a pokročilé nástroje, kvůli kterým většina lidí špatně nastartuje svoje podnikání. A všímám si, kde jsem na různých skupinách nebo v různých videích na YouTube, že všude v komentářích lidi píšou, proč se zaměřujete na tak jednoduché věci, proč nejdete do víc komplexních témat. Ale já si říkám jenom jako, co to má znamenat. Komplexní věci náš mozek hrozně naplňují tím dopaminem, protože když se zaměřujeme na něco komplexního, tak můžou to pro nás být výmoje, může to pro nás znamenat to, že nebudeme prostě dělat to, co bychom reálně měli dělat. Protože většina lidí ani nezačne podnikat kvůli tomu, že se potřebuje získat ty nejlepší nástroje na editování, potřebuje se naučit perfektně editovat, jak udělat tyhle motion efekty, jak udělat tyhle speedrumpy, jak se zlepšit úplně ve všem, jak být úplně nejlepší v sales prostě, různý AAA strategie na sales, jak se správně chovat při tom hovoru, jak mám správně komunikovat, jak mám používat body language. Ale tohle je to, co jsou ty komplexní věci, které nás hrozně můžou táhnout nazpátek. A jediný reálný způsob, jak se těmhle věcem vyhnout, je se zaměřit jako první na ty základní věci. A v tomhle videu vám teda vysvětlím, proč se na to máte zaměřit, protože já jsem si všiml, že většina lidí má závislost na komplexních věcech. A tyhle komplexní věci může znamenat to, že prostě budete špatně jezdit to své podnikání, protože když se zaměříte na tu logickou otázku, tak logická otázka k podnikání je, jak mám nastartovat své podnikání a jak mám začít vydělávat peníze. Ale ta otázka není, jak optimalizovat ten svůj proces, jak mám být nejlepší v prodeji, jak mám být nejlepší v tom, abych rozvedl jako organiku, jaký mám mít nejlepší strategie. Tohle všechno je jenom šum. A vy byste ten šum měli dát na stranu. Protože když nemáte ty základní věci rozbalený a nemáte perfektně takzvané mastery, se tomu říká, pokud je nemáte vymasterovaný, tak v tu chvíli, když nemáte v tom oboru, v tom základu, v tom mistrovství, tak vás to může stáhnout dolů. Protože jaký si myslíte, že jsou asi ty nejzákladnější věci v podnikání? No rozhodně to nebudou nějaký pokročilý strategie, rozhodně to nebude nějaký perfektní meta ads, kde se budete snažit totálně dobře rozjet tu svoji reklamu. Spíš to budou úplně ty základy. Bude to, že víte, jako první máte nějaký produkt, který chcete prodat, naučíte se prodej a potom už děláte jenom outreach, takže vám stačí jenom mít nějaký produkt, mít prodej, mít outreach a pokud máte jednou z těch 3 věcí, možná to je i víc věcí základních, ale pokud máte nějakou základní věc špatně, tak nemusíte vůbec řešit nějaké své metareklamy, když vám nefunguje nějaká základní věc. A teďka vám řeknu takový příběh, který jsem slyšel už od jednoho podnikatele, který je to jeden z největších je to největší člověk v jeho vlastním oboru. A v jeho vlastním oboru znamená, že jsou tam tisíce dalších lidí, kteří se snaží být v tom oboru nejlepší, ale tenhle člověk je v tom nejlepší. A on byl na jednom webináři, to byla akce, která trvala asi 6 dní a na té akci si jeden den mohli vybrat, jestli bylo to konkrétně o tom jeho oboru, dejme tomu, že je to producentství a filmování nějakých filmů, tak v tu chvíli ten člověk, když měli na výběr 2 místnosti a jedna místnost byla, kde se probíraly základy a kde probíraly ty základní věci reálně v tom, jak správně natáčet, jak jakoby zapnout správně tu kameru, ale můžou to být jakoby víc základní věci. Ale buď si mohl vybrat základní věci, úplně základy, představte si úplně základy i ve vašem podnikání, ve vašem oboru, v tom, jak třeba hrát fotbal, v tom, jak začít cvičit. A nebo si mohli vybrat místnost, kde jsou komplexní věci. Jak správně nastavit exposure na vaší kameře, jak správně nastavit ten jas. Ty komplexní věci byly v té druhé místnosti. A ten člověk, který byl v tom oboru nejlepší na světě a byl milionář, dolarový minimálně, tak si vybral
tu základní místnost. A když se ho potom ty lidi zeptali, když se ho potom někdo zeptal, proč šel do té základní místnosti, když je jasně tam byl nejlepší z těch všech lidí, kteří tam byli, z té akce, tak on řekl, že jediná věc, kterou bych nechtěl mít ve svém podnikání, ve své vlastní firmě mít na hovno, tak to jsou základy. Protože když vám dám nějaký příklady, tak ono je to úplně jednoduchý. Představte si, že vidíte někoho, kdo je prostě tlustý. Tak vás nebude zajímat to, jestli ten člověk správně chytá tu osu, jestli ten grip tam má úplně správný, nebo jestli ten člověk jí přesně tolik gramů masa. Vás zajímají 3 věci. A jediný, co rozlišuje lidi, kteří jsou tlustí a lidi, kteří jsou fit, tak je, jestli jíte správně, zdravě, máte správnou dietu, jestli cvičíte a jestli máte pořešený spánek. A tyhle 3 věci jsou ty základy ve cvičení. Tyhle 3 věci. A jestli tyhle 3 věci nemáte pořešený, tak v tu chvíli vám může být úplně jedno, jak ležíte na lavičce, jestli máte lopatky u sebe, jestli máte ten grip, takže ty ruce máte ohnutý, nebo je máte prostě takhle narovno. To vám může být úplně jedno, ale pokud nemáte ty základní věci pořešený, pokud prostě nespíte 8 hodin denně, každý den úplně stejně, tak se váš cirkadiální rytmus prostě rozhodí a může vám být úplně jedno, jestli nosíte před spánkem červený brejle, když jeden den spíte 4 hodiny, druhý den spíte 10 hodin a další den spíte 8 hodin, pak 9 hodin, to vám může být úplně jedno, ale pokud nemáte tyhle ty základní věci pořešený, tak nebudete moc správně rozjet to své podnikání. A jestli ho i máte rozjetý, tak to je to samý. Měli byste si pořád připomínat, jako v tom příkladu, jakého jsem vám řekl, měli byste si pořád připomínat to, jaký jsou ty základy a osvědčovat se, přesvědčovat sami sebe a přesvědčit sám sebe, že se kouknete na nějaký video, kde jsou reálně základy, abyste se přesvědčili o tom, že ty základy máte fakt správně rozjetý. Protože pokud ty základy nemáte správně daný do toho vašeho podnikání, tak a nemusí to být ani podnikání, může to být cvičení. Pokud správně nejíte, nespíte a necvičíte, tak v tu chvíli se nedivte, že nejste hubení nebo jste nedosáhli toho svého cíle. Pokud prostě nechodíte do fitka, pokud nejíte zdravě a pokud nespíte 8 hodin denně, každý den ve stejnou dobu chodíte spát, tak v tu chvíli vám může být úplně jedno, co děláte. A teďka si můžete říkat, OK, to už jsem pochopil, ale co teda pro to mám dělat? V tuhle chvíli, jestli máte třeba své podnikání, tak se zaměřte na ty jednoduché věci. Protože se můžete soustředit na ty perfektní meta-ads, díky kterým to prostě správně rozjedete. Ale tohle všechno může být špatně, pokud jste na špatném trhu. A špatný trh znamená to, že prodáváte špatným lidem. Pokud máte nějaké podnikání a prodáváte špatnému trhu, tak v tu chvíli od vás nikdo nikdy nekoupí, pokud nemáte ten správný trh. Takže pokud prostě budete jet i nějaký meta-ads, jestli budete jet nějaký reklamy prostě na Facebooku, jestli se budete snažit rozjet nějaký brand na Instagramu, aby lidi od vás skupovali, budete všem říkat, kup si ode mě, tak jestli ten trh bude špatný a jestli jste neudělali nějaký market research, můžete se kouknout na moje předchozí video, kde o tom mluvím. Říkal jsem to tam metodu Market Backwards Approach. Tak v tom, pokud nemáte zajetý ty základy, tak v tu chvíli je vám to úplně k ničemu. A na co byste se teďka měli kouknout, je, jestli jste na správném trhu, jestli na tom trhu někdo od vás reálně někdo koupí. Takže to je ten trh. Zaměřit se na ten trh, OK, neprodávám třeba špatným lidem, nevybral jsem si špatný obor lidí, kterým budu prodávat. Na tohle se zeptejte. A potom, co byste si měli zamyslet, je, jestli máte správně strukturovanou vaši nabídku. Protože pokud nemáte správně strukturovanou vaši nabídku a pokaždý říkáte něco jiného, tak je to úplně k ničemu. Můžete mít perfektní reklamy, všichni prostě úplně bomba, pak jdete ale na ten hovor a co nabídnete? Co nabídnete? A to mě rovnou pojí k další věci, jako základ, je sales. A to je prodej. A pokud nemáte správně zajeté ten prodej, tak v tu chvíli od vás nikdo nekoupí. A to jsou ty věci, které jsou tak základní,
že většina lidí se prostě soustředí a schovává se za ty věci, které jsou pro ně hrozně moc důležitý a snaží se prostě zpomalit ten progres, že ještě není ten čas, ještě se musím naučit tohle, ještě se musím naučit tamto. A reálně vám to nikdy nepomůže, pokud nebudete mít zajetý správně ty základy. Takže co vám doporučuji, je kouknout se na ten trh, kouknout se na tu vaši nabídku, osvědčit se v tom, že máte dobrý prodej a že máte správný outreach. A pokud máte tyhle 4 věci správný, a outreach je to, říká se tomu všude outreach i tady v Česku, to znamená to, že píšete jiným lidem, který jsou v tom vašem oboru, na tom vašem trhu. A jestli prostě nemůžete se divit tomu, že to vaše podnikání nefunguje, pokud prostě nepíšete lidem. Můžete mít perfektně strukturovanou nabídku, můžete mít perfektní trh, můžete mít perfektní prodejní taktiky, můžete být fakt dobrý prodej, ale pokud neděláte outreach, pokud těm lidem nepíšete a nenabízíte jim ten svůj produkt, tak je to ze 4 základních věcí, jedna ze 4 základních věcí, tak prostě, když ji položíme dolů, tak od vás nikdo nikdy nekoupí, protože o vás nikdo nikdy nebude vědět. A jak budete moct zlepšovat své strategie ve firmě, když ani ty lidi o vás nebudou vědět a tu firmu nebudete moct nějak škálovat kvůli tomu, že nebudete mít prostě peníze. Takže základy před vaší komplexitou, mozek je hrozně strukturovaný na to, aby chtěl tu komplexitu. Lidi chtějí hrozně ty komplexní věci, zaměřovat se na ty komplexní věci, ale na co byste se reálně měli zaměřit, je pokaždý si sám sebe zeptat, mám vůbec správně ty základy, protože podle toho, co jste dneska viděli, tak může být úplně jedno, jakým stylem zprávy píšete, ale pokud prostě těm lidem nepíšete, tak to může být úplně jedno, že jo. A 80% výsledků je ze základů a 20% z výsledků je z těch pokročilejších věcí, z těch pokročilých taktik. A v tu chvíli asi víte, na co byste se měli zaměřit. A to samé je u mě. My se zaměřujeme na to, aby jsme měli zajetý správně ty základy. A pokud správně ty základy nemáme prostě rozjetý, tak nemůžeme prostě nabídat nový lidi, nemůžeme se zaměřovat na nějaký komplexnější taktiky. My se prostě koukáme na to, jestli máme ty základy správně zajetý. A pokaždý, i když třeba už dělám něco 3 měsíce v kuse, tak se vždycky kouknu třeba na nějaký video. Třeba se právě vy byste se měli kouknout jednou za čas na tohle video, kde vám reálně vysvětlím, proč byste se měli zaměřovat na ty základní věci a proč ne přímo zaměřovat, ale být v nich mistři. Protože pokud nejste mistři v těch základních věcech, tak nemůžete se zlepšovat v těch komplexnějších věcech, protože se vám to nikdy nevyplatí. Protože ani těch 80% nebudete mít získaných a potom se to snižuje, protože když máte 80% zajetých, tak už těch 20% se prostě doplní. Ale pokud prostě se snažíte dostat těch 20%, tak je to úplně k ničemu. A to je tak nějak všechno pro tohle video. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Jestli se vám líbilo, dejte mi like, dejte mi odběr a napište nějaký komentář. A budu rád za zpětnou vazbu, co si myslíte o tomhle videu. A taky, jaký na to máte upřímný názor. A měli byste se kouknout na tohle video minimálně jednou za měsíc a zrekapitulovat si to, jestli máte správně zajetý ty základy. A pokud je nemáte zajetý, tak vaše podnikání prostě nebude fungovat. Tohle je všechno z dnešního videa. Mějte se hezky a ahoj.